Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replay ze hry World of Tanks. Tentokrát premiérově s tankem T-57 Heavy, což je tier 10 americký těžký tank se zásobníkem. Recenzi na tento stroj jsem dělal před nedávným časem. Odkaz naleznete, jako vždy tomu bývá, v popisku tohoto videa. Takže kdo chce, můžete se podívat na recenzi tohoto stále velmi konkurenceschopného a stále velmi silného a zajímavého stroje a také dá se říci, nebo určitě platí, že i zábavného. Tedy pokud máte rádi tanky se zásobníkem. T-57 Heavy, nebudu tady opakovat to, co tenhle ten tank představuje, nebo jaké jsou jeho špatné a dobré vlastnosti. Snad jenom zmíním tu velmi důležitou věc, nebo věc, která odlišuje od konkurence tenhle ten stroj, a to je velmi rychlá doba přebíjení celého zásobníku, nějakých 22,93, jestli se nepletu, ale o nějakou tu setinku vteřiny je to samozřejmě možné, že je to jinak, ale myslím, že 22,93 to bylo, jestliže máte bio, a jestliže máte ventilaci a tyhle ty všechny srandy. To znamená, že vy vyplácáte zásobník, nebo spíše vystřelíte třeba i dvakrát a můžete si dovolit přebíjet, protože jestliže plánujete, že změníte pozici nebo lokaci, ve které se nacházíte, tak do té doby, než přejdete tamhle dvě uličky nebo tři uličky, tak už máte znovu nabito a to znamená potenciál nějakých 1600 poškození, protože vaše alfa je 400 na výstřel. 258 penetrace se základní municí, 340 pak z goldy, což jsou heaty. Máme tady Winterberg, já jsem si tady zalezl za ten kostel v domnění, že třeba to VKčko vyjede a já bych ho mohl detraknout a pak už ten zásobník do něj vyplácat. Bohužel se tak nestalo. Musím tedy pomoct tamhle IS-3, protože S-tovka na ní určitě bude chtít najet a smlsnout si na ní. Já to sidescrapem, nemá cenu, abych se tam ukazoval, navíc je tam ještě S-75, mohl bych přijít blesku rychle k velkému úrazu. Na druhou stranu, když víte, že nepřítel vystřelil, tak to určitě můžete udělat lépe než já, ne přes tu automatiku, ale zkrátka zamířit si na přední kolečko. Určitě s T-57 se velmi vyplatí mířit tak, abyste detrakli soupeře, protože právě ty zásobníkové tanky jsou na to velmi dobré, velmi v podstatě dobře prodáte celý ten zásobník, jestliže alespoň tím jedním výstřelem třeba jenom detraknete nepřítele, ale ty další tři náboje už prostě letí perfektně tam, kam mají a penetrují a udělují poškození. Výhoda T-57, kromě toho rychlého přebíjení, je také v tom, že ona velmi rychle sází ty náboje. Ne tak rychle jako ta československá desítka, to je pravda. Na druhou stranu, na vaší straně je prostě alfa, na vaší straně je ten potenciál toho zásobníku. Vidíte, že Panther 2, ještě tam ten německý Bulldog schytali za 1095, to není zlé. Když ty tři náboje z těch čtyř penetrují a udělí poškození, tak určitě můžete být spokojeni, samozřejmě 4 ze 4 by byly lepší. Doba zaměření u T-57 podle mě není tak katastrofální, byť to bylo nějakým způsobem zhoršeno, tak pořád si myslím, že na zásobník je to velmi slušné. Teď už mě tady ze zhora ten německý Bulldog trefil, takže jedu si tady schovat čumky někam k baráku. Tady ještě takový lucky shot, ale tak podprůměr, takže bylo to takové, řekněme, spravedlivé. Víte, že já mám za chviličku přebito, S-tovka prakticky za tu dobu stačí vystřelit jeden a půlkrát, což pak i při soubojích jeden na jednoho je dost významné, pokud tedy máte plná HPčka. S-tovka není úplně jednoduchý soupeř pro T-57 zepředu, pokud neukazuje vanu, tak máte docela smůlu a ono se to tady ukáže.
A ukáže se tady také moje zapomnětlivost, protože já jsem zapomněl na to, že za tou estovkou je někde mouse. Vůbec mi to nedošlo, vůbec mi to nedošlo. Estovka vystřelila, proto jsem také vyjel a absolutně jsem podcenil to, že je tam ten mouse, který jste teďka spotnul. No, dal mi za 500, to určitě nebylo nic, co bych označil za něco chytrého nebo skvělého. Snažil jsem se schovat za tu KV4, aby mě ta estovka nenasulila. Tady už to je vlastně bez šance. To byl takový výstřel z nouze, ale opravdu to nemohlo nic působit. Ono je to 8-4, ale máme na HPčka ne až zas tak výrazné vedení. Já jsem se rozhodl tou druhou stranou, to oběd, přebít zásobník, vidíte, že už se tak téměř stalo. Tady tenhle ten replay jsem ukázal nesnad proto, že bych tady nastřílel nějaké masivní poškození, spíše je to o tom, že T-57 je určitě silný tank, má velmi mnoho dobrých vlastností. Na druhou stranu i tak musíte hrát tenhle ten stroj velmi přemýšlivě nebo inteligentně. Dá se říci, že snad i takticky, protože vy musíte pořád kalkulovat s tím, kolik máte nábojů v zásobníku, jak dlouho vám bude trvat přebít, komu pomoci, jak v podstatě ty střely prodat. No tak tady Hvězda smrti to nezahrála dobře, naštěstí i Suna mám pocit, že netrefila. Takže tady jeden výstřel, druhý výstřel, třetí výstřel a ISU, nějakých 1010 HPček. Není to mnoho, ale zkrátka ten třetí náboj ještě využít k tomu zničení toho tanku a to se povedlo. 10-7, víte, že na HPčka to opravdu není nějak moc, navíc oni mají tvrdé tanky, S-tovku, S-75, Mauze, navzájem se kryjí, takže to není úplně skvělé. My zase nemáme tolik těch tanků, které by byly nějakým způsobem neprorazitelné, takže nebo s velkým pancířem. Estovka udělá tu chybu, že vyleze a samozřejmě na to přední kolečko. Teď už nemá ani opravy, škoda, že nemám ještě tu jednu střelu, ale to vůbec nevadí, i tak bych ho nezničil a přesto jsem mu dal nějakých 1180 poškození, takže to se určitě počítá. Zajdu si tady za ty baráčky. Opět to udělám tak, abych byl schován za KV4, Bulldog by pravděpodobně střílel do mě, protože přece no T-57 není nějak silně opancéřovaná proti KV4, určitě ne. Zacouvat si trošičku tak, aby mouse na mě nemohl, teď už ho zničil jak Tiger, což je velmi, velmi důležitá záležitost, přece no T-57 zepředu mouse, bylo by to problematické. Mám už plný zásobník, nemá cenu střílet kamkoliv, kde si nejste jistí, že byste nějaké poškození tomu stroji udělili. Ale zkouším to na to přední kolečko, víte, že to i vyšlo. Mohl jsem možná ještě jednou vystřelit, ale nechtěl jsem zkrátka dostat za 700, za 750 od E-stovky a raději jsem si ta HPčka podržel. Teď už zásobník nepřibím, protože těch HPček, která mají nepřátelé, tak už mnoho není. Tady se nabídla T10, že chce schytat ránu, bohužel jsem to neudělal dobře. Do E-stovky také ne, ale už jsem tam nechtěl setrvávat. T10 přece nabíje rychle na to, že jde o devítkový těžák, k tomu ještě má velmi dobré dělo. Raději si počkám. Stav 12-12, Bulldoga i jak Tigra nepřátelé zničili, ale to vůbec nic na tom nemění. Na HPčka sice vítězíme, ale hodně těch HPček mám já na svém kontě, takže díky tomu. T10 to byl důležitý zásah, protože jedny nepřátelské oči, nebo jedno nepřátelské oči méně, M41 už zdrhá tenhle ten scout, E-stovka už tam pravděpodobně někde bude, nechám si asi dát ránu a zkrátka už na tu jistotu, na ty tři výstřely snad tu E-stovku zničím. E-stovka je tady. Detrak jsem chtěl dát záměrně, aby se mi někde neschoval. A tohle bylo hajdalácké, takže dáme to blíže k tomu přednímu kolečku a 238 poslední v podstatě náboj v zásobníku a E-stovka byla zničena. Čtvrtý kill pro T-57 Heavy. Vidíte, že nábojů mi moc nezbylo, nějaká 3 APčka a ještě od začátku 8 hitů, které jsem nepoužil ani v jednom případě.
Skutečně, tenhle ten tank si myslím, že není potřeba nějak ládovat goldy. Na druhou stranu, když máte tu možnost přebít, když máte tam nějakého mauze nebo estovku v nějaké nevýhodné pozici, tak to zkrátka využijete. 157 heavy díky tomu rychlému přebíjení celého zásobníku si to můžete dovolit a můžete i kalkulovat s tím, že zkrátka na tenhle tank si vezmete goldy a na další zase přebijete zásobník APček. Výsledek na Winterbergu je následující pro T57 Heavy a superkravaťáka, tankista hrdina, žádné jiné medaile, určitě ten výkon nebo ten výsledek celkový, co se týče nastřeleného damage, může být určitě lepší, nicméně, kdybych tam na začátku vyjel nějak hajdalácky, nechal se nasolit, možná, že bych dokonce ani nepřežil a pak už by to bylo špatné, tam S-tovka s T-desítkou a s tím německým bulldogem by mohli to Leoparda a nevím, kdo nám tam ještě zbyl, to Pantera 2 určitě rozsekat bez problému, hlavně ta S-tovka, takže bylo důležité vůbec přežít a nějakým způsobem rozdávat poškození a zbytečně nevyčuhovat. T-57 Heavy, na rozdíl, když už jsem mluvil o té československé desítce, tak je schopna něco odrazit, ta věž je odrážecí, ne že ne, ale samozřejmě spoléhat se na to vůbec nemůžete. Druhá tabulka, 5046 poškození, 4 kily, 1132 základních expů, takže nejspíš vidíte tu nejspodnější hranici, kdy je možné ještě získat tankistu hrdinu. Víte, že nepřátelská estovka 6199 poškození, určitě kdybychom se podívali i na jeho hodnotu damage, kterou odrazil svým pancířem, tak by to také bylo dost. Zkrátka, tenhle ten hráč byl určitě nebezpečný a určitě bylo velmi užitečné, že já myslím, že jsem mu udělal takových 1600, možná 2000 poškození, trefil jsem je pětkrát, takže je to možné a to už je samozřejmě významná část jeho HPček. Jdeme dále, třetí tabulka, víte, že vyděláno, negoldíte, používáte nějaké opravy a tohleto, takže vyděláte i s touhletou desítkou. 25 výstřelů, přímých zásob 23, 15 průstřelů a některé ty střely tam zkrátka neměly vůbec šanci projít, například ze předu do té estovky nebo na uhlované estovky, to opravdu ne i tak moc pěkné. Hodně dobré je T-57 Heavy využívat, pokud máte různé takové ty mise, že máte udělit poškození na blízkou vzdálenost, protože do toho města vy opravdu čekáte, než vystřelí soupeř a když je to někdo jako estovka, která nabíjí opravdu dlouho, tak můžete tím zásobníkem vyprodukovat opravdu pěkné poškození. Takže tohle to byl takový replay z T-57, který by měl ukázat, že tenhle ten tank je potřeba hrát s rozumem, pancíř máte, ale ne nějak závratný, rychlíci také nejste, i když nejste zase nejpomalejší, máte zásobník, který přebíjí rychle, na druhou stranu proti takové E5C se vám také hraje velmi špatně, ale když hrajete tenhle ten tank opravdu s rozumem, jak už jsem říkal, tak jste opravdu i postrach na bojišti a určitě jste schopni tu bitvu ovlivnit velmi významně. To by bylo z Winterbergu vše, já doufám, že se vám replay líbil, pokud ano, budu rád, když dáte like, případně budete toto video sdílet, nebo dáte mému kanálu odběr, pokud jste tak ještě neučinili a případně si také pořídíte T-57 Heavy, pokud tento tank ještě ve své garáži nemáte. Dobrá, to by bylo úplně všechno a já se budu těšit u dalších replay.